Ahoj, ahoj, takže vás opět zdraví Kamil. Ve videu, kde jinde, že? A chtěl bych říct si v mém videosánku na úvod. Takový suchý, trapný joke, jaký většinou ve svých videosánkách dávám. Když ten videosánk vlastně není dvakrát záživný, že jo? No ale já co si tady budem navhávat, moje videosánky nejsou dvakrát záživný. No a... A jako, jsou dobrý, ale já bych řekl jako, že každýho cesta, kdo to bude jako, každýho věc, každýho prostě nějaká satisfakce, jo. Já bych řekl, že prostě v 90. když jsem dělal svůj business, to bylo nejvíc. Jo, já bych jako publikoval. Vlastně v těch 90. letech jsem byl prostě Top Gun, boxer, trenér. Všechno se sypalo na hlavu, když to šlo dolů. To je ostávečo na hlavu, protože nikdo z týhle vyjebané republiky, půlky republiky nevěděl, co je vyjebaný. Teď za stěnou. Vlastně první návrh. To je to své výku. První návrh. Jak zdecimovat položku DPH. Co v té době nebyla žádná složka. Modla. Bylo to jenom DPHčko. Který šlo jednoduše knockoutovat. Nemuselte být vakáky myslitel, abyste to vymysleli. Jo, to prostě je úplně jednoduše, moje voda je živa, voda živa. Jo, a nemuseli, jak opakují, nemuseli jste být dvakánky inteligentní. Takže když jste měli hodně inteligentní právníky, který se vyznali v hovnech, který právo zakazovalo, tak našli skulinu a vytvořili jste nový zákon, to prostě tak chodilo. Když máte hodně dobrý právník, jako chodí dodnes, ale ty době stačilo mít hodně dobrý právník, nebo respektive právník a mít se obhájit. Jo, ty době to stačilo, ale dneska, dneska jedná doba, dneska každý maká vegáně, ty vole, ty na piču. Koho to má bavit, že jo, jako? Koho to má bavit? Koho to má tady živit, že jo, jako? Piči, jo, člověk tady prostě sedí na nějakých moje drobný chlap s těm děláčem můžem, jako knockoutuje se na drobný. To je jak je, to prostě tak funguje. Taková symbióza. Homo habilis, homo erectus. A homo sapiens, který rozvrátili naprosto tuto existenci. Začali jsme z jeskyních obydlí stavit vesnice, města, v měst, nebyly věci, odpomněli jsme. Na Ježíše Krista, na Izáka i na Jakuba, ve jménu Pána Svatého. Amen.